Ahoj, rádi bychom vás pozvali na speciální noční běh Krásami Vyšehradu, který se bude konat 25. září v 9 hodin večer. Startovat se bude z Fitness Victory, Praha 4, ulice Křesomyslova. Jedeš? Běh je určen pro všechny, bez rozdílu věku, pohlaví a fyzické zdatnosti. Více informací se dozvíte na Facebooku Fitness Victory.